Dneska jsem tu já, Sky, a dneska poprvé nebo po druhé natáčela video, vlastně mám shorts video, kdy už jsem mluvila a tohle je můj pravý hlas a dneska tak se hrajeme Roblox a dneska, tak kolikrát ještě řeknu dneska, wow, budeme hrát Roblox, ale budeme tady hledat secret místa, jo, milion videí na YouTube, tak jsou secret místa, jako jsme to vyhledávali, až jsme to vyhledávali a máme jich hodně v zásobě, ale než bychom je hledali, abyste viděli ty secret místa, tak si můžete vzít třeba počítač, tablet, mobil a můžete hrát s náma. No, na nás se připojit nemůžete, protože tohleto odešlu do té doby, až se odpojíme, takže už nebudeme hrát Brookhaven, ale tohle je můj kámoš Tesan. Ahoj. Ahoj. Takže dneska co budeme dělat? Dneska budeme dělat ty tajné místa. Bohužel nemáme Robloxy, ale 1. července budu mít Robloxy. Takže se máme na co těšit a můžu vám jaký někomu říct, to nemá a chtěl by mít Robloxy, tak já vám klidně řeknu do komentářů nebo na YouTube, že jaký to je mít Robloxy a bezvůdně teďka Tesana JCK vzali auto. Vzali auto, wow, perfekt, že jo? Když tak mám tady hrozně rychlou takovou pomůcku, při kterou budu rychle běhat, tady tohle tuto, tady ji vidíte. A při ní tak budu moc rychle běhat. Kolikrát to ještě řeknu, já nejsem normální. Já být dobrý Čech, já mám dobře vysvětlovat, wow. Takže první věc, spavneme si auto a pojedeme do knihovny a tam si najdeme takovou knížku a půjdeme do muzea a tam spavneme mistra Brookhaven. Spavneme, jo, tam se objeví. No tak se objeví, no. Já už mám tu knihu, ale v inventáři. No máš ji v inventáři, ale ji nemám. No tak ukážeš ty. Já to budu ukazovat, takže můžeme to rovnou domů. Než to ukážeme té knihovně, aby tady naši kamarádi, takzvaně přátel kamarádi, abyste všichni viděli, jak se to dělá, abyste si to mohli zkusit taky. Je to hodně, všechno je to reálný, takže... Jo, ten spacák jsem nás ten spacák, můžeš mi vysvětlit, co to je? Tady táto, když vyskočíte, tady odsud, vyskočíte semka nahoru, tak tady máte takhle knížku a když ji vezmete, tak poslouchejte. Musím dát nahlas. Dobrý. Já si strašně pomalu nabíhám, já se strašně omlouvám, ale mám blbou Wi-Fi, no. Tak jdeme tam. A teď jdeme kam přece? No jdeme do muzea. Tady, když se podíváme, tak tady odsud, tady v té knihovně. Jdeme. Máme muzeum. Už mi naběhla kniha. Perfektní. Tak a teď jdeme kam? Takže teď vezmeme knížku a teď s ní půjdeme semka. A tady, tak se vypne a začne to hořet. No. Tak jo, to je ono. A dokonce to začne hořet. Takže to bylo lehký, co? To je naše asi nejvíc oblíbená tajnost, kterou jsme byli když jsme tohoto dělali a prostě jsme měli tak do noci měli vyklené oči, wow, jak to funguje. No a jdem dál teda, takže už nepotřebujeme knížku, dáme pryč. A tuhle Mr. Brookhaven měl asi tuhle manželku. A jo. Brookhaven vypadal. Mr. Brookhaven je tady toto. Tady ten černý pán, nevím, já mu budu říkat černý pán snad. Tak jo. A ještě má dům a tam má vzkaz, to si taky někdo? Takže budeme oba dva psát a já řeknu teď. Počkej, tak půjdu já. Máš to? Jo. Tak teď jdu já. Wolf. A počkej, jak to natáčíš? Jo, že se mi to lapnulo. A teď hru, ty. Avk. To je ono. A teď další máš klečku a už vypne to. Pak máš taky? Dobrý? Tak jo. A nasedáme a teď jdeme na tvůj nějakou tajnu zase. Teď tohoto byla moje první, teď byla nějaká ukázka menší k tomu, protože to víme oba dva, všechno víme. Jako ukázka na reklamu, jo? Že tady dáme nějakou reklamu. Můžeme sem dát reklamu. Hele, to je nějaký týpek, kde za náma, wow. Nás dluží pro boha, Tatar.
Nebo nevím, Dobrá, prostě. takže najdeme asi horor menší. Uděláme si menší horor, ano, tak jo. Jo, to mě, že jsem to. Jo, úplně normální. Ten týpek jde za náma, mě bychom zjistit, co on dělá. Co má za lubem. Počkej, dáme dům 1, to je 11. 11. Tak a teď mám spavně auty, tak tam znova. A teď jsme totálně zničili kariéru. No, to jo. Já teď zkusím jít do nastavení si to dát hlasitějc. A to je fakt Já hrozně. zkusím dát větší pružinu. Ještě i Mně se úplně lezne. maximum je 50. Tak už dávím maximum a jedem. Ty za jízdí v nastavení. Wow. Jo, to jsem. Hele, u benzínu si ukážem taky. No, tak teď půjdeme do benzíny, nebo do benzíny, tam se Tak jdeme napijeme. na benzínu, Tak to je jo. kratší. Tak já pak ukážu zase s tím domem. Strašně zdržím. A představ si, že ten youtuber strašně zdržoval, jen povídal anglicky. No, tak Tak ho mám poslouchat. Jo. jako můžeš naučit něco anglicky. A fakt jako někteří youtubeři milou pořád tohle. Tak jdeme? Už to vidím. Tady můžeme zmáčknout tady tohle. Já se to nemusíte vůbec mačkat, jo? To já se můžu trošku Dokud. Jdeme. Jdeme, no. Tak ale už. A chcete vidět ještě jednu tajnost? To ty nevíš. No. To uděláme. A tady takové velké místo. To je pod horama. No. To jsou nějaký obíčka, nebo co? A může to Ne, projít. ale mě- Já si vezmu baterku, aby jsme na to viděli krásně. Tak si tam ty, já ne. No, tak já taky. No, ty taky prvá, já ti tak všechno donutím. Nejde. Co tady pořád dělají ty barvy? Proč tu zase? Jak jdeme dovnitř? Já mám nápad, co bychom šli podle těch barvách. Tak jo, diváci, můžete pak napsat do nějakých komentářů random na můj kanál, jak to dopadlo, jestli vám to fungovalo. A teď se pokusím zapnout i na tom videu komentáře, takže Kde jsi? no, teď právě vycházím. Ne, ale jako dovnitř. Aha, To neukázali. no tak tady máme, ale to je hodně známá pevnost. Už ono můžeš jít tu nemocnici. A co tu? To je někdo, jaké můžeš prohlídnout. Tak jo. To se, k čemu jsou ty tlačítka šestajko? Nevím. Aha. Asi na vypojení elektřiny. Mizíme, prosím tě. Je noc, my bychom si jít vyspat. Já spavnu nějaký dům na spaní. Jdem. Spavni ten nový, Asi Spavni pekárnu. záleží, jestli tady budeme mít třeba 50 zhlédnutí na tomhle videu, tak možná uděláme pár 50 zhlédnutí a aspoň 5 lajků. Já si myslím, že uděláme všechny pokusy, co známe. No, to bude hrozně dlouhé video, protože už teď je dlouhé 9 minutové a my tady jenom meleme. Tak jo, co teď? Tak jo, jdeme nějaké random místo. No, tak jo. Poslední tajnost tady, která tu je, a to je spavnete si dům, ježiš, nabíhá. Spavnete si dům pekárny. A připravíte si žebřík. Jo, žebřík, no. Akorát tady. Tak jo, to je silné. Pojď sem, JC. Čekej. Zavřu. Máme zavříno. Volám se. Máme zavříno. Tak co? Takže dobrý. Teď si vezmete žebřík. Jo, spavnu. Tak spavním. A já... Tady nějak. Tak já ho spavnu, když tak chytrý. Jo, dobrý. Tady já vám ještě ukážu, když tak, kdybyste nevěděli, kde je, protože já jsem se zabývala rok zatím, abych nezjistila, kde je žebřík. Jsem tam, byl jsem tam. Byl jsi tam, no, než ty se tam dostaneš, tady je žebřík. A zde než já to zmáčknu i 100 let později. Takže nic, nemačkám nic. Dobrý, můžeme slavit. Jo, to je dobrý. Jsem tu. Jsi tam, ale já tam nejsem. A je tam i miniaturní spacáček. Ty se tam zblízka? Jestli to neviděli, tak já už rok, ale fakt jako nekecám, rok hraju Brookhaven.
hraju Roblox rok. Dobrý. Tady z této díry černé jsme se dostali. A tady máme to nejlepší na to na závěr. To je to strašně cute miniaturní spasáček. Já už jsem skočila. Já se do ní nedostanu. Je to hrozně cute a tady máme toho tu blbost, kterou si nemůžeme vzít, protože to jsou nějaké drátky. Tady takhle spíte a tohle je nějaké umístěné místo a tady máme dokonce trezor. To je trouba. To je trezor. Víš, tak je trouba. Tak co teď? No a teďkom tak si jdeme hezky na připojování. Vzpomněm si raketu. A vylítím do háje. Tak to ne. Já jsem si zapomněla. Je, to výhled je pěkný. OK, jdeme teďkom před náš dům a můžeme se jít rozloučit s našima kamarádama. Přátelé, kamarádi. Co? Kolik jsme udělali pokusů? Málo, no. Ale přátelé, kamarádi, jsem ráda, že jste se dívali až do konce a zanechte mi tady like a odběr a samozřejmě sledujte moje videa, protože jsou ty nejvíc kvalitní, co kdy existovaly. Můj druhý kanál je tlapka_music, můžete tam dát taky odběr a dokonce i Everyska Shorts, což tam taky můžete dát odběr, to jsou moje další 2 kanály. Everyska Shorts je hodně takový krásný videa, jen jsou to shorts, žádný video tam jiné není. A taky na tlapka_music je můj starý kanál a tam už natáčím, takže tam nemusíte dávat odběr, protože mi to tam k ničemu. Takže děkuji, že jste se dělali do konce a ahoj! Ahoj.